Jardo, prosím tě, včera se tak dařilo posun dopředu, dneska to bylo naopak. Kde byl problém? Problém byl asi v tom, že jsem udělal chybu dneska, která nás málem stála. Jednak auto, možná i zdraví. Ráno jsem byl celkem v pohodě, dostal jsem se do nějakého tempa. Na začátku začal jsem po 20 nebo 30 kilometrech začal dojíždět první ruský kamion a jel jsem v jejich stopách přesně, ale zřejmě jsem tu stopu trefil asi o 30 čísel bokem a dostal jsem za horizontem obrovskou ránu, spadl jsem do díry asi metra půl hluboký. Poškodil jsem řízení a byli jsme rádi, že jsme to tak dojeli do těch 300 kilometrů, protože bylo to jakoby fatální. Nejvíce mrzí to, že tam stalo asi 10 fotografů, kteří čekali, kdo se tam zabije prostě v té díře. Takže takový ten přístup těch lidí, v tom se mi nelíbí, ale prostě to jsou závody, to se prostě stává. Jsem šťastný, že jsme zdraví, ve zdraví to přežili a že jsme přijeli do cíle. To auto prostě vylítlo asi 2 metry do vzduchu a ta díra byla fakt obrovská, no. Je tam poškozený řízení, nevím, co dál tam kluci mechanici našli, ale jsem rád, že jsme v cíli. No. Věřím, že to kluci dají dohromady a že zítra se pokusíme zase závodit a zkusit šlapat Rusům na paty a uvidíme, no, co z toho vyleze, prostě nevzdáváme se. Dneska to bylo tak říkajíc všechno špatně, protože Jarda se rozhodl, že bude dohánět tu včerejší ztrátu a doháněl ji tak vehementně, že jsme vymetli takový jeden, tam se nedá říct ani díra, to byla rokle, taková menší. No a trošku jsme to poničili, takže jsme už zbytek, jsme dojížděli už jako velmi opatrně. No. A kluci asi vymetli velikou díru a naštěstí teda pro jejich zdraví povolilo šasí a nezničili si páteř, ale auto je zlikvidovaný, protože to už bohužel nebude nikdy dát dohromady, dokud se nerozebere na prvočinitele, protože jak vidíš, tady je zlomený šasí. Tím, jak to dostalo ránu na kolo, tak to v podstatě podržela tahle ta tyč a ta tyč to celý vzunula dovnitř, ale naštěstí se jim teda nic nestalo. Protože přesně o takovýhle chran jsou fatální zlomeniny páteře. Takže tady to dopadlo na to zdraví dobře, ale blbě na auto, no tak uvidíme, co s tím, jestli to nějak doklape do cíle, protože to kolo je o 10 cm někde jinde, šasi je popraskaný, celý zprohýbaný a jestli to po mechanické stránce něco udělalo s motorem nebo s těma příslušenstvíma, to teprve teďka zjistíme. No a snad to dojede, no, uvidíme. Tak takový jsou závody, tak to se stalo a v tom Rusku je to všude, protože v těch stepích jsou opravdu obrovské rigoly a tam jsem viděl sám osobně dvakrát člověka se zlomenou páteří jenom protože jel mimo pistu, takže jim se to naštěstí nestalo, to auto to sice odneslo, ale a dobrý, no, uvidíme. Asi tak, já myslím, že na 25. kilometru jsme měli takový větší skok a byla protihrana ostrá, do který jsme to vyslali, tak já jsem vylez, podíval jsem se z auta, jestli se nám něco stalo, zjevnou nějakou poruchu jsem neviděl, viděl jsem jenom přihnutý blatník, říkám, máme všechny věci, tak jedeme dál a pokračovali jsme v jízdě, už teď v cíli jsme zjistili, že máme vlastně ohnutý šasí a na pár místech popraskaný, a takže budeme s tím muset něco udělat, aby jsme mohli zítra odstartovat. Co se dělá do rána? No, do rána se musíme snažit aspoň ty prasklé místa zavařit a vystužit, aby jsme mohli startovat. A to je všechno, no. Projít ostatní věci a podívat se, jestli není ohnutá náprava nebo někde prasklá taky. Celkem v klidu, celkem dobrý, bez technických problémů. Dojeli jsme tady.
Ta první půlka byla taková dost rozbitá, ta druhá byla rychlejší, takže ta druhá už to odsejpalo. No. Dneska úplně v pohodě, žádný problémy jsme neměli, jenom praská trubka na turbu, na výtlaku a na pohodě. Dvakrát jsme vyletěli z trati, ale to bylo čistě výjezd, protože jsme pronásledovali asi dvě auta a bylo hrozně prachu, což se mi nelíbilo, no a jeli jsme furt rovně, byla tam mírná odbočka, jak jsme se vraceli, ale říkám, najeli jsme dneska, jestli o 700 metrů víc ne. Tak auto nám tady jenom zastavilo a v podstatě žádný předevší příčiny do teďka to jelo a najednou to stálo. A v včerejší havárce teda se stalo to, že jeden z kabelů od čidel dostal uskřípnutí a pravděpodobně se přerušil. Čistí jsme na to relativně rychle přišli, nebo jsme na to relativně rychle přišli, pochopitelně nějakým vyřazovacím způsobem, když jsme zkoušeli naftu. Zkoušel jsem další jiné věci, ale když to maká, to jde až do cíle. Kde ty vidíš problém? Čtvrtě, jde v elektrice. A tu traj. Dneska na práci v první řadě musím udělat brzdy, že ty dostali největší na prdel, něco na šasí, tam je trošičku nějaký problém, ale budeme vidět, no snad zvládnem. Je to něco podobného jako Dakar, sice tváří se to jako Dakar, chce to vypadat jako Dakar, ale do Dakaru, co se týká z hlediska fotografa mě, tak to má hodně daleko. Je to teda hodně obtížný, ale scenérie a celkově atmosféra závodu není až tak prostě divoká, až tak prostě jakoby fotogenická, jsem chtěl říct, jako je ten klasický Dakar v Jižní Americe. KM, chápeš?